Teď si dávám tady zmrzlinu. A myšlenka byla právě to zdvojování světa v uměleckém díle jako past, jo. A jako nutnost současně, ne? Tak já jsem odchovaný právě takovou zvláštní dobou. Že mě právě třeba tak třeba vlastně byl upřímný. Budu k vám upřímný a ne zcela 100%, jako ne 100% úplně, protože jak vlastně tady druhý pól jako Nietzsche praví, když jdeme k přátelům, tak si musíme nasadit tu nejkrásnější masku, jo. Tím je vlastně budeme chránit a tím je budeme vyznamenávat, že oni si můžou zase snít o tom, že jsou ještě krásný a ideální stavy života, jo. No. Nebudeme to modernizovat úplně, postmodernizovat, že bychom potom to úplně ztratili v sebe reflexy. Když já právě, jak jsem chtěl říct, já jsem tohle dostal všechno na plný koule, jo. To vám vysvětlím, myslím, autobiografii, proč jsem v takový ty krásný tvůrčí pasti toho zdvojování toho světa, jo. V uměleckých dílech. No já jsem teda smysl právě po to, že jsem žil v Česku v letech 60. 70. a ve výjimečný takovým vztahu úplný ignorance všeho zdvojování světa, kromě teda nutního Winnetou a Old Shatterhanda, kterého jsem miloval. A mimo ty rockový kapely, který jsem jako poslouchal jak divé, jo, ale jenom jako tón, jo. Vzdálený tón, protože nebyly CDčka, nebyly desky, že jo. Člověk si to kopíroval, ty Uriáše a ty Parply a Black Sabbathy, Zeppeliny. No. No jo, dám pauzu s tou zmrzlinou, jo. Čili jsem dokousal tu zmrzlinu, to je ten gigant, takovej z Penny, že jo, si jsem tam koupím. V létě jsem tam jenom tak dvakrát, třikrát za léto. Tak za mordu, jak říkám, na lavičce, všechny tři najednou, jo. Extáze, ňami ňami, jo, i když vím, špatně to je, jo, prostě. Není to zdravý, jo. Takže tak, jak jsem si říkal, v těch 60. 70. letech jsem díky tomu svému posedlosti sportem, jo, tou muzikou, která byla vzdálená jenom na těch tónech, jo. A ty Old Shatterhandy, ty Winnetouy, jako jsem tam v tom kině, jako televize nebyla, vůbec nemluvě o tom, že počítače nebyly a mobily nebyly a nic nebylo. Televize ani nebyla, že jo, v mém dětství. Takže jsem prostě byl chráněný tím a měl jsem ty knížky a když si pamatuju, když mě jeden Američan někde před katedrálou svatého Víta, kde jsem dělal průvodce v 17 letech, strčil do ruky, tyhle, první US paperback, jo. A jmenoval se to zrovna Alan Watts, The Master Has Gone Herb Picking Whereabouts Unknown. Skvělou knihu od Elena Wattse, jo, o podstatě meditace a zenu a moudrosti. Tak jsem ty knížky normálně kladl jako vzácný dračí vejce na oltář jako tého, ty prostoduchosti a jednoduchosti, která tam vládla v tom Česku. A kdy Praha odpoledne pro mě byla prostě úplně jak vesnice, jo, ticho a nic se nedělo, jo, a neměl žádný termín, jo. Halo? Du musst den Vortrag halten. Gut. Šli kolem Němci. Paní s malou holkou, s dětskem. A jak se mě dívali, jako, že jsem nebezpečný, jako, že už tady jako mluvím pro sebe. Jo. Tak jsem jim řekl, že tady dělám přednášku. Jo. Jsem nedaleko univerzity, čili se dá tolerovat. Tady je teprve ta univerzita. Dobře, tak tohle, abych to stáhnul dohromady a na ty digrese, kde se sice hájím, je jako umělecký dílo. Když já dělám takový bohatý digrese v těch svých přednáškách, ale užívat si jich může jenom ten, kdo je podobný jako já. Jo? Že prostě má radost z té síly a krásy těch digresí. Jo? Tak já tady sedím vedle té univerzity, pod univerzitou Kostnici na krásný louce, kde jsem studoval v letech 80. Čili nejdřív, jo, prostě 20 let sportovní pohody, jo? Ignorance, krkonoše, liže, jo. Normálně závody, boje, rocková muzika, zdraví mládí. Naprosto všechno, co jsem mohl vybičovaný do extáze, prostě výkonu, jo.
lásky romantický nenaplnění, jo, většinou, ale prostě bolest na srdci, prostě neuvěřitelná touha, jo, a dopisy na celý den a tak to znáte. Čili s tímhletím potom odchod, jo, po to, co mě to řádně sejmulo, jo, tohleto mladická jako vetrovská tematika, jo, takže jsem si musel v Bohnicí odpočinout na chvíli, jo. No potom odchod sem, tyhle, a rovnou doma je se 10 let, 15 let nejvyššího intelektualismu německého ražení v dobách 80. Jo, a raných 90. let, jo, kdy prostě ty největší koumáci, jo, co v těch 60. 70. si museli pořádně zamyslet nad tím smyslem existence, jo, protože byla revoluce studentská, že jo, hippiesové byli a make love not war, tak oni si museli přesvědčit o tom, že make love, teda, když nebudeš dělat tu love, tak co budeš dělat, tyhle, budeš normálně studovat, jo, budeš koumat, jo, jako, takže to těch spousta koumáků takhle jako mají vykompenzovalo to, že se nedalo žít, jo. Třeba jenom se o tom mluvilo, nebo se o tom jenom zpívalo. A začali vážně hledat všechny ty pravdy, moudrosti, sociologie, psychologie, co já vím, cizí kultury. To je ten první nápor těch meditací a takových těch kurzů, jo, to tady v Německu byl. Tak a univerzita plná normálně při přednáškách buddhistických mníchů, tyhle, a meditační kurzy, yoga, tyhle, a vyšší stavy vědomí, všechno narvaný a všichni to chtěli. No, všichni se považovali za zasvěcence, kteří jsou vyvolení právě normálně během těch svých krásných, silných, mladých let, vedle toho, že budou dobře baštit, jezdit na ty lyže do Švýcar a mít krásný lásky a divoce je prožívat, tak mimo to jako ještě jako, že prostě budou transcendovat do těch nejvyšších rovin a budou jako mezi těmi devy, jo, mezi těmi bohy, nebo že budou osvícení, nebo že budou profesoři normálně, nebo umělci a tak dále. Takže to je všechno normálně, normálně plná ládovačka, jo, se těch úplným extrému k tomu, čem jsem žil, jo, i když samozřejmě jsem blíženec, takže ty podstaty tam už byly dřív, jo, všech těchto těch různých životních cest, jo. No, a potom prostě normálně takový to vyznění do toho mého současného stavu, kdy jsem to všechno jako dotáhl do těch nejvyšších možných kousků, jako projektů životních, byl jsem Zarathustrou normálně, běhal jsem, přečet jsem normálně Zarathustru normálně třikrát za sebou, až jsem ty knížky úplně rozdrbal normálně, žil jsem to denně normálně v extázích, v horách a u jižních mořích, jo. Pak jsem přestoupil normálně na to, že jsem byl knězem velký matky normálně a krajecký a s krásnou kněžkou jsem brázdil normálně v ohnivém voze ve svém samobylu Mani, jezera, hory, doly, Čech, Němec a Itálie, prostě tam jsem všude naplňoval tu vizi normálně toho kosmogonického erota, to splynutí normálně z živly a z výlou v té nejvyšší tantře, jo. To. Předtím jako ještě jsem si dal křesťanský pád do nejvyšší výši, kdy jsem byl doslova do písmene, jsem byl asistentem božím, jo, a připravoval jsem exodus, nejenom, že jsem ho připravoval, provedl jsem exodus, normálně vedl jsem exodus jedné slavné české sekty, tyhle, toho Parsifala Immanuela, jo, normálně pana Dvorskýho, normálně, jako svým humorným způsobem jsem se toho zúčastnil, protože jsem mezi tím jezdil hrát tenis, jo, když jsem měl jeho čelo ve svém autě tenkrát, jo, a přes hranice jsem převážel ty jeho obrovský prachy, jo. Ani jsem o tom věděl tak nějak, jo. A takže jsem ten exodus řídil takhle jakoby na půl úvazku, jako, a byl jsem odborník, jo. Byl jsem odborník na exodus, jako vyznal jsem se v zeměpisu, v geografii, tyhle tu oblast jsem měl dobře sježděnou. No a tak jsem mezi tím odjel, vždycky, když exodus, představte si, jo, normálně, že byl Mojžíš, jo. Dělal by se exodus normálně přes Sinajskou pouš a on by vždycky řekl, teď to tady trošku normálně za mě vezměte, já jedu doma za faraonama, já si musím dát nějaký prostě nějaký obřad, jo, jako, nebo nějakou hru, no, nějaký šachy nebo něco takového, nebo nějakou mystickou takovou hru nějakou, jo, a pak zase vrátím, jo, protože ten exodus jako mě nevyplňuje úplně a tam to druhý taky ne, jo. Tak takhle já jsem to dělal, až mě normálně Bůh sám vyhodil normálně, Parsifal teda, jako. Vůle boží se nemohla srovnat s tím, že já prostě jsem tak jako rozháraný, jo, že nevím, co chci, jo, takže jsem slyšel padáka normálně jako odborník na exodus, no, a tím pak jsem se normálně musel věnovat těm svým jiným projektům a stále víc a víc jsem si vědomoval, že prostě
Ono to všechno má u mě obrovskou uměleckou komponentu, protože jenom to, co prostě jako jak už ti romantici rozpoznali, jo, i teoretici romantiky, já jsem studoval literární vědy taky, takže vím, o čem mluvím tady, jo, že prostě krásná příroda, dramatická příroda, krásní lidé, výjimeční lidé a dramatické osudy a krize, jo. To je podstatou romantického jako kánonu, jo, stylu a v něm právě co se tam objeví, no tam se objeví potom ty lidské podstaty, jo, ty nejhlubší jejich esence se prostě normálně vypotějí v těch výjimečných stavech a proto se na to lidi tak rádi koukají, protože ten Hollywood to dneska jede pořád dál, ten kánon romantický, a všechny ty filmy jsou podle toho udělané. A dřív prostě to divadlo samozřejmě tohle to zase snažilo uměle navodit tou operou, že jo, kdy to bylo prostě totální kunstwerk a totální umění, kde to prostě neobyčejní situace, kde králové a Romeo a Julie a co já vím, Cezar a Kleopatra, tyhle ty věci normálně, Antonius a Kleopatra, sebevraždy normálně, vraždy normálně, pády říší normálně a tohle všechno normálně. A teď to počasí do toho, ty moře, jo, a ty skály a ta Florencie normálně a ty krásní lidé a ty výjimeční lidé do toho, jo. Tak ať nikdo neříká, že tohle to je prostě bomba, jo, na ty city, z kterých potom jako ten autor vytvoří dobrý to dílo, stejně jako ta řecká tragédie, že to je ta původní věc toho, jo, prostě. Jo, jenže většinou už v té řecké tragédii to bylo tak, že prostě jako se to používalo jako, dejme tomu, jako rukavice, jo, aby s tím vlastním světem se člověk nemusel tolik potíkat, tak, nebo aby věděl, co má dělat, když se mu to stane, jo, nebo když se mu něco přibližného stane, když mu třeba vypálej rodinu, když přijde domů a všichni budou tam rozsekaný, nebo když tam převálcuje nějaká bouře mořská, ztratí všechny, anebo se právě zamiluje tak divoce, že prostě bude sem klepat kolena a normálně Afrodite a Eros ho budou normálně kšírovat. Takže těchto těch dramatech se to tam ukazovalo těm lidem, aby oni prostě to jako zvládali, až to na ně přijde. Jo. A postupně se to ale posunovalo v těch dějinách lidstva víc a víc k tomu, že jsme se začali na to hrát. Že ty umělecké díla se opravdu stávaly kompenzací. A jenom v těch výjimečných osudech těch jedinců, jo, kde se to skutečně žilo, to mělo tu opravdu příchuť tragédie a ty romantické poezie. Takže tohle já jsem se účastnil na plný koule a samozřejmě všechno jsem to baštil podle toho hesla, jo, stojí to za to. Nezajímá mě, jestli to je pravda, jo, jak by řekl filozof ontologicky, jo. Jestli teda opravdu budeme tam někde v těch jiných dimenzích, až dojdeme nakonec těch různých rituálů a exodů a tak dále, jibož ten moment toho prožívání, ten chutná prostě, ten chutná, jo. No a proto jsem to potom začal sbírat dokumenty, dokud jsem ty dokumenty nedělal, jo, tak to bylo jako OK, jo. Ale potom jsem si uvědomoval, že teda takhle mi škrábal tam ten prstíček, jo, v mém ego, že jako, co budeš dělat, jo, až budeš starší, jo. Protože očividně, jo, když jsi fyziolog, potom jsem se stal fyzioterapeutem, ne, taky, poté jsem byl dlouho, ale to je dobrodruhem a umělcem. A viděl jsem, jak to všechno sedimentuje v tělech těch lidí, jo. Takže já samozřejmě mám ty své programy na tu dlouhověkost, no ale co tam budu dělat, jo, tyhle. Když budu pořád relativně zdravej a pořád jakoby na začátku, pořád otevřený těm největším dobrodružstvím, jo, tak to prostě se nedá vydržet. Jo. To v tom se prostě musí udělat nějaký systém, nějaký pořádek. A to je právě jedině možný v tom uměleckém dílu, jo, kdy to prostě ten autor vybírá a kombinuje pod nějakým motem, pod nějakým úhlem, pod nějakým myslovou, pod nějakou smyslovou perspektivou, smyslnou teda. Smyslnou nebo smyslovou? Smysluplnou perspektivou, která je současně tedy smyslná, protože číst něco nebo dívat se na něco, co není krásně, a ta jehož, a když ten povrch toho díla pro ty oči a pro ty uši není prostě erotický ve smyslu toho kosmogonického erota, jak o ním píše pan Ludvík Kláges, čili když to není prostě
umění forem, barev a tónů a slov nejvyšší možné harmonie. Pro mě teda, říkám, že tady jsem lepší než Shakespeare nebo takovýho. Takže tohleto zvojování je právě takovou jakoby záchranou, aby ten smysl, který se nepodaří najít v té ontologii, to znamená, nepodaří se nám zavřít ten osobní osud tím, že najdeme nějaký ten opravdový ráj, nebo nějaký ten opravdový vyšší svět, nebo nějakou tu opravdovou komunitu, nebo rodinu rozvětvenou, kde společně v práci a ve vyčerpání a výchově dětí můžeme uzavřít ten vesmír, takže padáme jako tam potom naplnění jakoby smyslem, jo, a únavou až postupně do té, jako, toho vyšumění. Jo. Takže když tohle to nelze, jo, nebo není nám dáno, jo, no, tak bývá jenom pro tlučí lidi to umělecké dílo, nebo nekonečná cesta, nekonečně čekají mě ty Himaláje a Mongolsko a Amerika, co já vím, a tam prostě hledání podobných lidí, jo. Ale nechci takhle už to dělat, jak to dělám posledních 10 let, že přicházím mezi ty takzvaně podobné lidi, to znamená alternativní. A jsem naprosto zděšen neschopností naslouchat, vážně naslouchat tomu, co druhý, a rozumět, jo, co jim všem naznačuju, že pro mě je ten prožitek to hlavní a že mi nezáleží na pravdě. Jo. To jsou úplně zděšení. Protože pravda pro mě je ta motivace. To jsou ideologie, jo. To jsou pro mě ideologie všechno a nutný, s ničem řečeno, omyly, jo. Čili to taky je možný, jo. To taky je možný vždycky na krátkou dobu zaplout, a já proto vždycky těm lidem říkám, když někoho navštívím nějakou farmu, nebo nějakou sektu, nebo nějaký takový životní velký projekt, jo, jedince, dvojice, nebo nějakého menší skupinky, jo. Vždycky říkám, když dojde na to vyprávění, to říkám, prosím vás, přehánějte. A oni se vždycky jako jsou vydíšelí z toho, protože jako oni se chystali na to přehánět samozřejmě, protože už to musí, už to, když to dělají delší dobu a ještě o tom chtějí mluvit, no, tak to musí prostě vylepšit, že? Pro sebe, ne pro mě, už pro sebe jenom. Ty, kteří prostě to, už o tom nemluví, jo, a jenom to dělají, ty už pochopili, že se z toho nedá utíct, jo, dámy a pánové. A nebo si říkají, já to chci někam dotáhnout a proto o tom nemůžu kecat, jo. Pořád dokola, jo. S někým jiným ještě, takže ty jako potom tiše jedou pro sebe, ty obdivuju svým způsobem. Někdy jim i závidím, když mají tu dobrou fázi, kdy jsou skutečně zakousnutý a teď prostě se jim to zjevilo. A teď jedou a nic je neodkloní, protože normálně bohové jsou v nich, jo. Závistí se trošku koukám, protože jsem to prožil, jo, několikrát a vím, jak je to krásný. Jo. Když ten vesmír je uzavřený, ne. Z vyčerpání, jako z nutnosti. No, tu nutnost bych nechal stranou, to je Nietzscheova velký, Nietzscheova svatý pojem, on vlastně všechno je nutnost. Jo. Ale takže když ten vesmír je, osobní vesmír není uzavřený z vyčerpání, potom je to taky nutnost. Jo. Ale když je uzavřený jako ještě v rozpuku sil, jo, pod návalem takový síly, jo, že teda ta nutnost v něm se projevuje tak, že to je prostě, jo, jakože nemůžete políbit 10 krásných dívek najednou, tak se musíte z nutnosti zredukovat a dát si nějaký řád, jo. První, druhá, třetí, teď to přehání, jo. A nebo když nemůžete současně hrát hru nějakou fantastickou, tenisovou třeba, plavat, surfovat, ležet na těch horách vysoko, muzicírovat nebo simulovat s krásnou dívkou. A všechno chcete najednou, jo. A ještě prostě diskutovat s filozofy na nejvyšší úrovni, jo. Tak prostě cítíte, jak se nová, jak expanduje, jo. Jak se expanduje ta duše, jo. A samozřejmě ji sleduje ten korelát toho centrálního nervového systému v kortexu. Ji sleduje těma excitacema v různýma areálech. Až do takový, jakoby před, jo, před tím etek grand mal, jak se říká, před tou epilepsií, jako ještě než se patříte ten záblesk, jo, kdy dochází k totálnímu zkratu ve všech neuronech a všechno to pálí najednou, jo, to je podstata epilepsie, jo. Tak potom ten vyvolený, takový, jak bych řekl, tou fyziologií a tou těma
tou evolucí, že jo, těch lidských rodů. Prostě jako se nadechne, zacvičí si qigong, jo, nebo jde se proběhnout, skočí do vody a zredukuje se a má to uzavřený a ví, že ho čeká krásných řada let, jo, protože než se to všechno naplní a než se to všechno zvorá, dejme to, to je úplně jedno. Ten moment té síly, toho tvoření, toho uzavření, to je štěstí, který je prostě opravdu naplnění. Jo. Čili takovýhle lidi vždycky jako strašně obdivuju, baští mi to a tak se umírněně s moudrostí jim to závidím, protože jsem to zažil. Jo. A takovým lidem potom ani neříkám, aby přeháněli, protože to je zbytečný. Že? Oni jsou sami normálně uměleckým dílem. Takže, no ale, o čem jsem vlastně chtěl mluvit, to, že potom později, když tenhle ten bohatý život zanechá za sebou takovou obrovskou snůžku, normálně stop, jo. Když jsem to začal jednou jako shromažďovat, jako audio, filmy, fotky, texty, všeho druhu, proza, poezie, jo. A teďkon prostě zjišťuju, teprve vlastně nedávno, jo, asi tak po 55. roce života, když jsem byl předtím sebe rozjetej, jako kdyby to prostě se vůbec začínal. Já vždycky říkám klukům v kuchyni, já pořád ještě bydlím se studentama tady kolem té univerzity, jo, protože ty vole, co mám se otravovat někdy s nějakýma staršíma lidma mýho věku teda, který už mluví jenom o nějakých, co mají koupení a jak jsou zajištění a přitom jako prostě jako já jsem jak na trní, když s nimi náhodou setkám, jo. Co budeme jako dělat, jo. Takže já jsem s malýma klukama a co studiou na univerzitě tady, já vždycky říkám v kuchyni, kucí, tak hejte, normálně, problém je takový, jo. Do 50 normálně vzdělání, jo. Nedělejte si žádný problémy, jo. Protože když najdete to, co vám sedí, jo, to, co vám sedí, to, co je ve vaší podstatě, jak říkal to eigene, jak říkal Heidegger, jo, ten autentický život toho jedince, tak vás nemůže nikdo, nikdy, nikde troufnout, protože každý jsme originál. No, opravdu v té své nejhlubší podstatě. Tak tam není potřeba pospíchat a není potřeba se šněrovat do nějakých zkoušek a do nějakých kariér a takových to strašný, co teď se vymyslelo, když prostě jak bych to nazval, degeneráti. Krásný slovo jsem se naučil nový v Česku, někdo to tam vyslovil, hned jsem si to zapamatoval, degenerát. Ta čeština je prostě sanskrt normálně, jo, jak to viděl Čelákovský, nebo jak se ty lidi jmenovali, co psal Slávice, rád celý ty naše odvážný hnutí smělých básníků, co normálně rukopisy Králové, Hradecké a Zelenohorské normálně namastili tam jako árijsko, normálně slavianský védy, dneska objevený někde v Rumunsku, jsou oproti tomu hadr, protože to tenkrát bylo normálně skutečně, tenkrát to bylo skutečně jako krasopisně, rukopisně na pergamentech udělaný, jo, a zakopaný někam, jo, takže, jo, takže tohleto, ta čeština, jo, je řeč, kterou oni jako potom, jak jsem chtěl naznačit, jo, ty naši obrazo, borci, jo, nebo národní obrozenci, obrazoborci to nebyli, to právě byli obrazo vstyčovatelé, jo, vstyčovali nové obrazy, no, nové mýty, jo, takže v tom jejich jednom mýtu sanskrt byl odvozen od pračeštiny, véda, prosím, věda, pomocí takzvané falešné lidové etymologie, a tohle to je opravdu taky síla u mnohých samozvaných jirozvestů, že oni mají prostě vhledy do významu slov, jo. Když prostě tak si to probírají tou Biblí nebo jiným svatým textem, tak najednou vycejtěj, že jo, v těch slovech, jo, myš, Lenka, že to je myš, jo, která se jmenuje Lenka, a tak teď najednou se jim rozsvítí v závislosti na jejich vlastní osud nějaká hluboká pravda, jo. A právě i ta véda, věda, samozřejmě je to indoevropský jazyk, takže to má společný kořeny, že jo, ale odvozovat od toho, že jsme starší kultura než indická. Máme stejný kořeny. No dobře, dobře, nechme toho být, ale co se mi na tom líbilo, bylo to, co říkám i těm lidem, co dneska tady jsou nadšení do těch slaviansko-árijských véd, které dneska byly objevený nedávno tady v Rumunsku na zlatých deskách, co mi je do toho. Ale je tady pár lidí, kteří jsou tím prostě povznešeni, bej takovýma slavěckýma, vousatýma, ramenatýma, patriarchálníma borcema a mít krásný
v krojích vyšívaný víly, blondětý, modrovoký a s nima prostě normálně stát, prostě normálně na baště tý slavěnský a vůbec světový kultury, jo. Když teda už přišli z tý hyperboreje, hyperborejci, to jsou samozřejmě v antice národ mýtický, to nebudeme natahovat prostě. Takže, suma sumárum, když člověk tvůrčí má takovýhle rozsah, jo, tak je tak rozjetej a tak mu to baví ten život a to tvoření a ty páry a to vstávání, jo, že teda mu to trvá nejméně do 50 let, než si uvědomí, že to třeba je trochu jinak. Jo. Že opravdu ty hrazní existencialisti jako Kami, Sartre, Nietzsche, Nietzsche už to trošku prostě jakoby zahejbával do těch mýtů, protože si uvědomoval, že jenom tam prostě, když vytvoření toho vlastního mýtu a znovu začarování vlastního světa, že jo, je ta odpověď, jo, kterou už teda i Kami měl připravenou, jako říkal, dobře, je to průser, no, tak to žijeme s takovým hrdým odmítnutí té všednosti, v takovým uměleckým aktu, jo, tvůrcím. Jo, jo, ale pozor na to, jo, tohle zase, když se dostane do ruky tupcům a primitivu, no tak to vede prostě jako, jako legitimace dělání sviňáren, jo, a esteticky jako hrozně padlejch, ošklivých věcí, jo, a vulgárních věcí, v kterých oni takzvaně se realizují, jo, viz mnoho z toho moderního umění, mnoho z toho moderního volnomyšlenkářství, když to není sevřený prostě vysokou ideou nějaký estetiky, jo, která samozřejmě v tomto případě není nějaká bohem daná nebo bohy a bohyněmi daná, nejbrž je daná prostě tradicí a znalostí vynikajících dělem a nárokem na tvůrčí jaksi dokonalost, čistotu, sevřenost, symetričnost, forem, to, že třeba když něco začnu, tak to taky musím skončit nějak tak, aby se to odpovídalo jo, formou, když ne aspoň už obsahem. Jo. Takže tohleto se vám objeví až tak po těch 50 letech. Jo. Takovýhle tušení, že oni ty různý dévové a oni ty různý kněžky těch chrámů opravdu zapadly s těma prastarýma kulturama. Jo. A ty romantické příběhy, které se psali ty autoři, jelikož to je četli a nebo viděli v mladické síle, tak pro vás samozřejmě byly pravdivý. Pravdivý nebyly, nejbrž to byly jako touhy a sny těch osamělých tvůrců, jo, většinou, nebo vzpomínky na pár krásných chvil, jo, v jejich životě. Takže vždycky se musím významně podívat na to, na ten nahrávací přístrojček a pozvednout ho, když jdou lidi kolem, aby neměli strach, jo, že jsem vykřiknu, vyskočím a obětuje na oltáři normálně lesních bohů tady, jo. Tak by se mohlo stát, kdyby byl prostě nepříčetný přívržencem vodanovým, jo, zde, vodanovým, jo. Takže, jak přišla ta paní, jak zacínkala to kol, tak jsem ztratil nit. Jo, ale já na ní přijdu. Takže když vám se to po 50 takhle svítí, že je to potřeba zanechávat tu stopu, jo, tvořit to dílo, zase z nutnosti, jo, protože, jak říkám, pro mnoho autorů to bylo jen vzpomínkou na několik prožitků, třeba takový T.S. Eliot, jo, básník, který jsem obrovsky obdivoval. Wasteland, nádherná básník, kterou jako první velkou básen jsem tady dostal rovnou do svý duše, když jsem tady začal studovat literární vědy, anglickou literaturu. Z profesora Easera, zakladatele konstantské šule, jo, z konstantské školy receptivní estetiky, nebo takzvané Wirkungsästhetik, jak mu to jmenoval. A to byl borec, dámy a pánové. Neviděl, nezažil, neslyšel jsem vyšší soustředěnost myšlenek a vyšší, jak bych řekl, hlubší jakoby provázanost těch myšlenek, možná u Machovce. Možná u Machovce, kterého jsem taky navštěval, Milana Machovce v Praze, co ještě přednášel na
stal v fakultě nedávno, že jo, než zemřel. Který to samozřejmě tu propojenost evropské tradice a jejího významu, jo, pro hluboké antropologické prostě otázky všeho lidstva, taky měl tu schopnost a trochu ji zjemňoval svým erotismem a svým slovanským humorem, jo, českým. Zatímco u pana Jízra to bylo prostě vytříbený do posledního normálně filigránního hrotu ulmské katedrály a vstyčovalo se ta budova tého přednášky se vstyčovala do nekonečen, jo, do nekonečen, jo. Nekonečno jedno nestačilo. Různých kombinací a implikací a smyslových jako dimenzí, jo, na všech rovinách toho jeho projevu. Takže a ještě to dodával k tomu prostě tu německou, jak bych tomu řekl, trošku chladnější ironii nad tím, že tomu stejně nikdo nebude rozumět. Jo. Tak, dámy a pánové, seděl já v první řadě před ním a díval se tomu přímo do jeho živých, pichlavých, ale moudrých očí, protože jsem věděl, že mu naprosto nemůžu stačit, jako co se týče v těch referencích, v těch digresích, jako do koutů světové kultury, ale že mu můžu velmi dobře stačit, co se týče zásadních otázek, jako jak je to vlastně s tou imaginací, jak je to vlastně s realitou, jak je to s fantazií, jak je to s iracionalitou, jak je to s motivací čtenáře a tak dále. Protože tohle to všechno jsem si vypil v číších své slavianské bouřlivé duše až na několik den, jo. Na dno, teda kdybych jako chtěl ty své poháry sneřadit, ty poháry sladké i trpké, životní, kdybych je chtěl sladit, sestavit do řady, takže by musel mít několik, no jaké je možné číslo, od dna, měli by několik dní nebo den, dní by měli a už jsme tady, jo, bez matku, homonyma, že jo, slova, podobně znějící, že jo, stejně znějící. Takže, kdybych těch pohárů seřadil dohromady celou řadu, jo, tak jsem si je hluboce vypil až do dna, až na to jejich přesladké a přetrpké dno, takže jsem moc dobře věděl o těch zásadních antropologických problémech svých, jo, čili i lidstva. A panu profesorovi se mohl stačit tím, že se mu klade zásadní otázky. A to se mu líbilo, protože tomu otevíralo vějíř 150 tisíc normálně referencí. On byl Wikipédie, jo, že? Chodící, stejně jako byl Wikipédie chodící Machovec. Jo. Takže jsem se toho všeho účastnil a tam jsem se právě taky od něj dozvěděl samozřejmě o T.S. Eliotovi a Shakespeareovi a Lawrence Stern a spojený všechny ty různé psychoanalýzy a antropologie a fenomenologie, že? A empirismus, kterýho pomocí kterého se to jako v těch literárních dobách vždycky nahlíželo, až potom k Beckettovi, že? K konci té literatury, že? Velice záhy už jsem jako přemýšlel o konci, jo. Velice záhy už jsem přemýšlel o konci všeho a zase jsem si z toho musel jít lehnout, jo, na chvíli a tak jo, tentokrát do Zenovýho kláštera a uklidnit se z toho všeho a vyčistit ten hard disk, jo, vyčistit ho v Satipatáně a ve Vypasáně, jo, to mě naučil pan Frýba a pan Kantovský tady, jo, takže pánové a dámy, ta bohatost toho života byla velmi, velmi rozsáhlá. A takže teď to zdvojování, teďka mi přišlo k té původní myšlenka. Původní myšlenka je nutnost a, jak bych to napsal, zničím řeč, vom Nachteil und Nutzen der Verdopplung der Welt. Ja? O výhodách a nevýhodách, o užitku a nevýhodách zdvojování světa. Jo? V uměleckém díle. V uměleckém díle. Že to je kuruju na tu známou knížečku od Nietzscheho vom Nutzen und Nachteil der Historie, či das Leben, o užitku a nevýhodách historie, čili dějepisu pro život. Jo? Myšleno, když studujeme moc dějiny,
ať už světové nebo svou minulost, tak jsme jaksi neschopni jednat v přítomnosti. Jo? A pokud chceme jednat v přítomnosti, je jeho facet, a ti, kteří opravdu jednají a udělají velkou stopu, jo, aktivního jednání, tak samozřejmě zjednodušují, schematizují a podřizují si všechno, co se událo ve velkých dějinných etapách, jo, pod tu svoji jedinou a jedinečnou perspektivu z pozice síly. Jo. Protože tohle se nedá spojit jinak než z pozice síly. Jo. Ty různí diktátoři, kteří udělají díru do světa, to vždycky normálně všechno si vysvětlí podle svýho. Že jo. Nebo velký umělecký hnutí, který spojí několik tradic, jo, si to vysvětlí podle svýho. Člověk, který se vytáhne za vlastní šos, jo, z toho průsehu svého nahromaděného života, tak musí to všechno, co bylo, si musí vysvětlit pod tou současnou a tou jedinou perspektivou. Protože být moudrý, jo, objektivní, v tomto případě je dost nebezpečný. Jo. Moudrý může být, moudrý právě si přizná, že nemá být objektivní. Protože když bude objektivní, tak už se z toho nevyhrabe, protože ty ztráty jsou děsivý. Jo. A proto třeba ten český pořad Krásné ztráty. Jo. V televizi jsem tam, jsem se na to kouknul, má to dobrý jméno, protože když to otočíme, neřekneme děsivé ztráty, nebo krásné ztráty, tak už se nám v tom prostě jede a pádujeme si v té současnosti na té goldené, na té zlaté řece, jak to popisuje Nietzsche, ne? Kde potom vždy paprsky zlatí to pádlo i tu kánoj a všechny břehy a nejenom naše, ale všech lidí kolem se a všechno se nám zdá krásně zabalení toho zlatého přísvitu nového životního období. Jo. Takže to jsou ty výhody, kdy se vám to podaří, že to všechno stáhnete do té jedné perspektivy, která platí teď a dnes a je pohoda. Jako teď se mi podařilo trochu při té přednášce, musím dát si ještě tu jednu zmrzlinu. A ty nevýhody jsou to normálně, že někdy třeba, já nevím, už se pomalu smívá a vy teprve končíte s tou s tím zachycováním ty stopy a nedostali jste se vůbec den, jo. A byl krásný den a jste naštvaný, protože musíte jít spát a nechce se vám, protože jste nežili, jo. Nežili jste, tak rychle utíkáte ještě v 7, v 8 hodin večer na tenisovou zeď a bušíte tam, nebo budete plavat, nebo co já vím. Rozumě někteří třeba i to zapijou, jo, takový to znepokojení nad tím, že se nedá žít, protože ta stopa minulosti je obrovská. Než ji zachytíme, že nás to prostě převálce úplně. A tohle to já tady jako studuju. Nazdar. Wieder ein Hund. Tohle to já studuju tady, jak teoreticky, tak prakticky. A dokonce to nabízím, podle mě to budu nabízet jako workshop pro burnout, jo. Jako jaksi vyšlechtování a zachraňování a vylaďování a znovu nalaďování lidské duše a lidského těla u výjimečných jedinců, kteří právě byli schopni třeba sledovat ten můj pořad, tohle mou řeč, takže jako prostě to netípe, řekli, to je blbina, že to kravina, ničemu nerozumím, nebo co tam kecá. A vědí o tom, že mluvím o hlubokých pravdách, jo? A vědí o tom, že jsem tohleto mnohokrát překonal a vidí na mých webových stránkách, jaký na to mám mají triky, jo. Sportovní, umělecký, exotický a hlavně v těle, jo. Ve fyziologii, všechno je v těle, jo. Podle ničeho, takže i když to tělo nemáme, jo, takový vytrénovaný, že nám nebylo dáno do vínku, tak přece jenom každý terapeut ví, že se na to musí dělat i tělesně. Takže nakonec mi přece jenom zase z toho vyjde pod tou perspektivou současného nechucení nad všemi zaměstnavateli, kde kládám vlastní firmu, že během toho svého dobrodružství, který trvá teda až do těch 58 let dneska, jo, čím se cítím opravdu jako na začátku, jo, jako kdybych teď měl začít zase studovat, jo, tak jsem neměl čas prostě na založení vlastní firmy. A když jsem pracoval pro někoho, jo, ať už to bylo v humanitních, nebo ve farmářských, nebo v léčitelských, jo, průvodcovských, překladatelských, jazykovědných službách, co chcete. A vždycky jsem prostě úplně prolítnul tou institucí, během několika málo hodin jsem procítil jí esenci, nastál jsem to do sebe a byl jsem schopen to dělat, jak oni to dělali, jo, a ještě líp často,
protože jsem do toho dával do toho ty své zkušenosti z těch všech ostatních oborů, které oni se tím, že se soustředili a měli tu firmu, já jim to nevyčítám. Když někdo má firmu, která mu funguje, no tak se musí zredukovat. Musí. A je to jeho osud a je to nutnost a nemá závidět těm volnomyšlenkářům a dobrodruhům, který prostě jako musí zase dělat to volnomyšlenkářství a to dobrodružství, jo. Ale jestliže chtějí vstoupit do vlastní, do nějakého vzájemného poměru, dejme tomu k té době něco si předat, tak to musí být v různých epochách. Jo. V různých epochách, kdy všechno jiné by bylo špatný. Jo. V tom momentu, kdy se takový establishment hroutí, jo, a firma, která byla budovaná 30-40 let, nebo nějaký životní projekt, to se hroutí, tak v tom případě právě přicházím já jako opravdu zasvěcenec, který ví, že to muselo takhle být, jo, že to není vůbec špatně. Nejhorší je říkat si, že bylo něco špatně v minulosti. To je normální cesta k normální deprese. Ne, všecko bylo tak, jak to muselo být. Teď se ale změnil čas a basta a je potřeba nahodit tam novou prostě image, jo, nejenom image. Sakra. Mezlina mi dostává. Já to dokončím to, jo. Čili, přátelé, vy víte, o co jde. Přihlašte se. Já vám to vysvětlím osobně. Čau, čau. Děkuji vám za trpělivost, moji potenciální zákazníci, že jste vydrželi. Já jsem musel skutečně to přerušit, protože držel jsem tu poslední zmrzlinu z toho gigant mandl, jo. Při tam byli v tom, už se úplně rozehrála prasklami. A já už jsem byl v nebezpečí, že už to ani nevypnu potom, jo. Když by se nic nestalo, že jo. Zase jsem podleh takovýmu syndromu, který máme my Češi, který jsme vyrůstali v dobách chudobných, jo, kdy všechno, co nám se dostalo na použití, jsme vždycky věděli, ne, nesmí to skončit, jestli to teď dojde, tak už nikdy nebudu moc to pustit znova, nebo nikdy to znova neuvidím, nikdy to znova nezažiju. Takže jsme z té své prožitkové chudoby byli úplně jak malí kluci nadšený, vyjevený, když jsme potom třeba přišli, že když jsem přišel po 80. letech poprvé na ledovec, jo, když jsem lyžoval na ledovci, když jsem jako ze Špindlu přišel na ledovec tady v létě, byl na letních lyžování s kamarádkou Danou tenkrát, tak samozřejmě jsem byl tak šťastný jak blecha, protože jsem byl jako no, vyhladovělej potom neobyčejnu, jo, díky tomu, že ten průměrný můj všední den v Praze v letech 60. a 70. byl opravdu škola a trénink, jo, a samota a hudba a čtení a škola a trénink a hudba a trénink a samota a lásky romantické, spíš nenaplněné. Jo? No jo, dobře. Takže, přátelé, já se tady zorientovávám po těch 30 letech a vidím, že vlastně ta německá společnost, jo, mě byla schopná jako institučně tolerovat jenom tehdy, když jsem byl jakoby v té přípravné fázi, jako že se jim přizpůsobím a že budu jako oni a že mě tedy potom dají na to místo, který je preferovaný pro takzvaný hodný Ausländry. To znamená, ve fotbalovém klubu může být Čech, že jo, když je dobrý, když dává góly, a když oni můžou prostě ho přilepit na nějakou nástěnku, říct, podívejte se, jaký šance jste mu dali, jo. Nebo v nemocnici může být český lékař, když jako dobře léčí a moc jako není nápadnej, že jo, svýma lidma vylomeninama a když nějakým nějakým setkání, že jo, prohlásí, že je teda hrozně zavázaný jak nějaký korektní, jako vědecky výkonný a stabilní společnosti se dostal, která mu umožňuje teprve rozvinout ty své vlastní vlohy, jo, a tak dále. Čili to samozřejmě pro mě jako buřiče a jako filozofa a jako milovníka právě té buřické tradice německé, jako romantiky a filozofie, jo, kdy bylo spousta jako lidí, jako Nietzsche, Klages, Heidegger, který jsem četl nahoru dolů a který těm běžným Němcům jako
no, pěkně dávali pecky, jo, na to, že pod jejich masivním vlivem, jo, toho stáda vychovaných, hodných, ve smyslu reglementovatelných a poslušných lidí v Evropě, veškerý, v minulosti veškerý velký projekty jakoby dionýzovskýho a uměleckýho a romantického osobovacího charakteru byly jako zašlapaný do země, jo. O tom víc Nietzsche, jo. Kdo chce, tak se to prostě Nietzsche, jo. Čili dneska v Německu je teda fakt, jak bych to nazval, já taky o tom Německu vůbec vlastně nevím, že jo, tak já tady jezero, hory, univerzita, můj pokoj, jo, internet a tenisový hřiště, a co já vím, sjezdovky, kopce, biologické farmy a rozhovory s těma lidma, ale známejma, že jo, ale pořád na tu univerzitu, pořád vidím ty nový studáci, co tam bydlejí kolem nás a mám vytříbený nos, prostě, jako samozřejmě, 10 000 lidí mi prošlo rukama jako pacienti, že jo, tak já dělám tu fyzioterapii a málo v kterém povolání je možný si na člověka šáhnout tak důkladně, jako v té fyzioterapii. A málo v kterém povolání je možný z něj vytáhnout v relativně krátké době jeho podstatu, co se týče motivací, vzdělání, zaměstnání, pohybu, že jo, co dělá a koníčky a tak dále, protože to všechno potřebuju, abych takzvaně mohl dělat terapeutický plán, jo, abych ho mohl teda, jak já si představuju, jo, z nich zase udělat krásné a sebevědomé a harmonicky se pohybující občany normálně, jo, moderního státu, jsem utopista, no, jak to vidíte, a proto v těch institucích se samozřejmě uchytit nemůžu, tam to probíhá už 20 let stejným způsobem. Velké nadšení klientů, kteří najednou zjistí, že skutečně někdo jim opravdu rozumí. Já nechci se chválit, samozřejmě tam spousta lidí, který jim dokáže rozumět, ale já jim nejenom, že jim rozumím, já i vycituju jejich velké většiny bezvýchodnou situaci, jo, a dokážu jí prostě respektovat. Zase další pes, nazdar. Dokážu jí respektovat tu bezvýchodnost a dokážu ale i respektovat a vycítit tu skrytou naději, která samozřejmě je v každé terapii a v každé touze přítomná jako utopie. Jo. Jako utopie. A dokážu taky prostě vycítit, kdo na to má a kdo na to nemá tuhle utopii aspoň nějakou dobu prostě sledovat, jo? Protože není nic krásnějšího než vstávat z mrtvých, není nic krásnějšího než vzkříšení, není nic krásnějšího než láska po dlouhé samotě, jo? Není nic krásnějšího než vstát z nemocného lože a a jít do zahrady a cítit znovu vracející se sílu a chuť k jídlu a náhlej záblesk slunce ve větvích stromů a náhlý vcítění se do těch živlů se poselstvím, ano, to všechno je zde pro tebe, ty toho ještě budeš užívat, jo. To jsou krásné chvíle, které třeba nejsou ani později překonané těma chvílema, kde skutečně zdravý je v takový nějaký zahradě a jenže má termín, jo. Má stres, jo, takže on vlastně říká, ano, to je ono, to jsem toužil potom, a to na 10 let jsem na tom pracoval, ty vole. A teď je to tady a já mám termín, ty vole. Já jsem kreten, jo. Ale běží na ten termín, protože záhady propojení duše, těla, kognitivního aparátu, myšlenky, představy, tohle to jsou otázky epistemologické, čili noetické, čili otázky teorie poznání, které prostě žentou filozofické máje přežvíkuje už 2000, 3000, 4000, 5000 let, jo. A v tom je potřeba se vyznat a dosáhnout v tom jakousi takovou Fingerspitzengefühl, jak říkají Němci, to znamená citlivost v konečcích prstů, kterým vybíráte ty perly z toho bahna žvanění, jo. To já jsem o tomhle tom rozšířila, jo. Takže tam já jsem se pohyboval velmi dlouho a vím, že prostě v té terapii dokážu toto udělat. Čili v těch institucích to jede takhle, jo. Ty lidi, kteří jednou pocítí, že skutečně by se ještě něco dělat.
a že tam je někdo, kdo by je dokázal vést, jo, tak jsou nadšení. A šéfové a kolegové samozřejmě, nazdar, to je další pes. Kdy chodí psi, v Německu jsou psi a dokonce jim jde čet, že v Česku je nejvíc psů v Evropě. Čím se to mám vysvětlit, že to je ještě horší než v Německu, jo? Protože ty psi samozřejmě nahrazují duši člověka z velký většiny případů. Já samozřejmě jsem měl psa taky se svou krásnou vílou, když jsem přišel do toho Německa, jo? Jako španělku Anku. A já jsem ji prožíval jako z extáze přebytku sil jako další komponentu nádhery, krásy, síly, extáze, lásky, cestování, barev a forem. Protože takový koko španěl normálně, koko španělka to byla. A jsou krásný a jsou výjimečně krásný koko španělky. Jo. A tohle byla výjimečně super extra 3A krásná koko španělka, protože ani v 15 letech, když se dožila, neměla ty váčky pod očima. Jo. A měla krásnou pleť, tedy porostlou tu srstí a jasný pohled, jo. Dámy a pánové, to byl pes. A ten teda, jako já jsem si ho užil, jakožto normálně mňam. Ještě něco navíc tomu všemu krásnému, co bylo. Zatímco, jak vidím, cítím, velká většina psů tady nahrazuje já, tu ochuzenou duši vlastního prožívání tím, že ji vlastně jakoby vynáší navenek. Přes psi se můžeme seznámit, se psem můžeme jít ven a o obsech se můžeme bavit a tak dále, můžeme je hladit a tak dále. To jsou všechno potřeby, nutné potřeby v kultuře, která ztrácí takovou tu přirozenou schopnost ošahávat se, čmuchat na sobě, spontánně něco podnikat a takhle prostě mít v tom všední dny tu radost toho živlovýho tělesního. Jo. Čili mě přerušil ten pes, že v těch institucích, jak jsem natchnul vždycky ty klienty, samozřejmě vždycky se tam šel někdo nasranej, kdo prostě komu se rozsvítilo tím, že, jak jsem mu to naznačil, že to je pěkně v háji, jo, a že už to nebylo lepší. Ten potom mě pěkně jako, a to byl jeden třeba z tisíce, jo, velice výjimečně, ale většinou to byli šéfové a kolegové, kteří nejdřív, to pochází několik takových fází to má. Nejdřív nadšení, že někdo rozvířil vítr a z sedlé vody tam, jo, přišel tam borec, dobrodruh, vypravěč, jo, normálně tam se něco děje, jo, potenciální partner, potenciální kamarád, jo, takže jako nejdřív nadšení, jo, potom najednou, on je to normálně, jo, on to myslí vážně, jo, on si o tom nechce povídat, on to chce dělat, jo, a on na sebe maká, jo. Ty jo, už koukali, jako jezdím do práce na kole, jo, tak dále. Bydlím třeba ve stanu, jo, když poslední době, když jsem dělal ty zástupy, tak v kempu ráno 8 km, 10 km na kole, tyjo, sprchovat do práce, s klientama intenzivně pracovat, jo, opravdu užívat si té práce a nikam nespěchat, ale po práci zásadně zůstávám, dobře se najím a tak dále, jo. Takže a potom později jako takový jaksi ochladnutí těch, jo, a v poslední fázi normálně potom, hele, ty si nesložil ty ručníky správně, hele, paní Nováková, nikdy jsem se nedozvěděl, jedna pacientka si stěžovala, nikdy jsem se nedozvěděl, která, protože tohle je typický obrat institučních paznechtů, který vám takzvaně jako sdělujou, že něco není v pořádku, ale není to možno překontrolovat, protože to je v rámci utajování korektnosti a tak dále. Takže vždycky jsem se prostě s těma šéfama nepohodl, protože podstatou té moderní medicíny bohužel je udržování chronických nemocí, že? Protože jediný na tom se dá vydělat. Všichni terapeuti chtějí, aby pacienti k ním chodili do nekonečna, všichni doktoři je chtějí rozřezat, dát jim protézy, ozářit je a nadspat je práškama, aby bylo co nejvíc jako obratu, že jo? Protože všichni mají tam ty agenty na návštěvě, které jim šoupou dovolenou a kongresy a notebooky a tak dále, takže to všechno muselo amortizovat, jo, i to vybavení v praxi se musí amortizovat, jo, čili tak celá ta medicína neexistuje vlastně pro vylečení těch pacientů, nýbrž pro amortizaci investic, že jo, těch lékařů, jsou výjimky a klobouk a druhý a třetí a čtvrtý a pátý a šestý a sedmý klobouk, i tisíc klobouků sundám dolů před těma výjimečnýma doktorama a jsou a zatím běžte a pořádně si poslechněte, co vám říkají. A poznáte to hned,
protože dokážou skutečně s váma mluvit, jo? A dokážou na všech rovinách vám prostě něco sdělit, co intuitivně cítíte, že je pravdivý, jo? Takže, jo, ale v velké většině samozřejmě ten gentour konkurence a pasti všeho možného druhu, v kterých ti lékaři a tak dále, které pouti jsou finančního typu nebo osobního závazku, je nutí k tomuhle tomu prvnímu způsobu, to znamená ty pacienty prostě vychovávat jako chronickým chorobám a pokud možno je rozparcelovat až do posledního atomu a nakonec v domově důchodců, jo, v domově důchodců prostě tam připoutat na lůžko, aby pokud možno snadno byly ovladatelní, aby jela ta jejich renta co nejdéle, jo. Přátelé, tomuhle tomu, když se chceme vyhnout, a chceme všichni, tak je potřeba být upřímný, aspoň po těch 50, jo. A pro ty mladší, kteří prostě cítí, že já tady se dotýkám hlubších pravd, který intuitivně cítí, tak se můžou přihlásit samozřejmě kdykoliv, jo. A já jsem teda osobní trenér, jo, fyzioterapeut a vrcholový sportovec, kdysi závodní šermíř, hraju tenis, jo, velice dobře a lyže a vůbec chození všude po těch horách a co já vím, vodní sporty, co já vím a mám ale ke všemu takový přístup právě jakoby umělecký, to znamená, že nesejde vždy na výkonu, ty krátké chvíle, kdy sejde na výkonu, jo, když chceme někoho skutečně porazit nebo tak, jo, tak dobře, tak to má taky ten svůj adrenalinový důvod, jo, ale jinak dlouhodobě tenduju k tomu pohoda, jo, ve smyslu harmonie, symetrie, krása, ne žádný plácání se, rychlost, i takzvaná agresivita, když je to na místě, ale taková, aby hlavně ta estetická komponenta, aby jsme si toho prostě užili ve smyslu toho, jak bych řekl, no, teď bych mohl uzavřít ten rozhovor, celý rozhovor to není, když jako blíženec samozřejmě mluvím sám ze sebou z několika, že jo. Mohl bych uzavřít ten přednášku tedy poukazem na to původní téma, čili zdvojování světa, zdvojování prožitku, jakousi reflexí na něj a uvádění té reflexe potom do uměleckého díla, jo, čímž já se v současné době zabývám a trpím tím a miluju to a trpím tím, miluju to a trpím tím v těch různých fázích toho dne, že jo, a hledám jakoby prostě modus, který by, způsob, který by byl příjemným ve smyslu vyrovnanosti obou složek, jo, i když třeba někdy přijde zase na to, že to je právě ono, jo? Průser a potom krása. Průser, krása, průser, krása. Kdo ví, jak to je, ale s tím přibývajícím věkem, jak jsem řekla klukům, říkám v té kuchyni, do 50 studovat, připravovat se, do stovky tvůrčí život, jo? To znamená práce, zaměstnání, rodina a tak dále, angažovanost ve společenském dění, politika a tak dále. A od stovky nahoru potom samozřejmě retreat, jo, klášter, jo, a meditace a tak dále, jo, zahradničení, jo. Takže teď já jsem v té fázi, kdy začínám jako pracovat, jo, takže jako vás potřebuju, jo, takzvaně ty klienty, jo. Takže jako bych to mohl uzavřít tou myšlenkou, jo. Toho zdvojování světa, který pro mě je v současné době akutní perspektivou jako toho uměleckého díla, jo, je už a bylo vždy v těch nejkrásnějších momentech toho prožívání právě, ať už je to i při sportu, nebo při práci, nebo při muzicírování, nebo při milování, nebo cokoliv, jezdění na kole, nebo při tom tenise, že, při zahradničení, při rozhovoru dokonce i, že máme tam jakoby si takovou malou odštěpenost, která nám neustále hlásí, v jaký dokonalosti je to, co se to děje. Jo? V jaký harmonii je to, co se děje. Jestli svaly prostě se zapojují do harmonických, synergistických pohybů tak, že máme pocit jakoby v té duši. Jo, znáte to, tenista udělá jeden míč, jo? To celý zápas třeba jenom jeden. Jo? A je
vyjukaný až do konce a vzpomíná to ještě normálně až do večera, jak ho v rozběhu normálně, s anticipací normálně a v bezvadném momentu na skoro téměř úplně natrženou rukou ho normálně dosáhl ten míč a odbouchlo to tak lehce a tak přesně a tak rychle, že to byl long line, ten druhý nereagoval vůbec, protože to byl geniální míč. Jo. A takový se povede třeba za zápas jeden, jo. A třeba za rok. Jo. A v tom momentě prostě bejt u toho, jo. A prožívat tohleto všechno, to je normálně orgiasmus. Neřekl bych orgiasmus, orgiasmus, to se musí rozlišovat. Orgiasmus duše, jo. Že prostě ona je prostě v opojení tý harmonie, síly, krásy, pohybu, barev, forem, vůně toho místa, kde se to děje. Jo. A tohle to přinášet do všeho, co děláme, já myslím, že to je tajný vědění těch největších taoistů a největších zenových mistrů, jo, který přežili ten původní svůj šílený impuls, jak bych řekl, vůle k moci, to znamená, že si chtěli sednout a vymazat kebule všechno, jo. A bejt prostě jenom vyprázdnit se a bejt prázdný. Jo. No to je sice v té teorii tý Vedanty a toho buddhismu to, kdy si bylo takhle jako nějak definovaný, protože člověk chtěl se úplně vyprázdnit, aby se dostal do těch vyšších světů. No tak tohle to je už je tendence, jak bych já řekl, zásvětní a v tom smyslu dekadenční a degenerátská, jo, protože to vede toho člověka pryč z prožívání toho, co má, toho jeho těla a jeho duše, což by se nemělo podle mě. Ale když se tomu podřídil, jako já jsem se tomu podřídil tady disciplíně taky, jo, velice tvrdě, ty 10 hodin za zenu, jo, sezení, meditace v sedě, zazen, meditace v sedě. Tak jsem cítil, že teda, jak odpadávají takový ty různý rušivý elementy, jo, tak opravdu se začíná projevovat ta čistota těch forem, těch pohybů, těch barev, prožívání a to mě fascinovalo. Čili víc a víc a víc toho prožívání tohoto našeho krásného světa. A ne úlet někam do zásvětí. To je podstatou podle mě ty nejvyšší moudrosti všech těch život podporujících psychologických a tělesných, čili duševních a tělesných technik. A stále prostě reglementování, nějak srážení a vyhrazování a zahražování do vykázaného prostoru toho příliš jaksi vůlí k moci posedlýho rozumu, který by chtěl to prostě dotáhnout do nějaký šílený perfektnosti ve smyslu, jo, vítězství, moci, bejt na špici, všechno si podřídit, prožívat to, ten pocit tím, jak si překonáváme ty překážky, jak překonáváme ty druhý lidi. Jo. Když tohleto, do tohoto perfektnost sklouzne, jo, tak je to opravdu, jak bych řekl, duševně o držku, jak se říká, protože tohleto nemá nikdy konce a vede to k tomu vyhoření té duše. Jo. Ten burnout na vlastní vůli k úspěchu. Jo. Dámy a pánové, vidíte, že já to mám jako do hloubky pro žití, jo. Všechny chyby jsem už udělal, co je můžete udělat, jo. Takže jsem odborník na ty chyby. A dostal jsem se ze všech těch chyb, jo. Takže jsem odborník i na to vzkříšení, na tu regeneraci, jo. Takže takhle bych to chtěl uzavřít, že to zdvojování světa ve velkém, v uměleckém díle, může být požitkem, může být utrpením, jo. A může být vyrovnáno do harmonie. Stejně tak, prožívání čehokoliv v dobách, teda kdy jsme na cestě vpřed, jo, když máme ty různý životní projekty, které se otvírají, které vznikají, které nás fascinují, které nás potom zklamou, které se tříště, které se rozpadají a my se z nich musíme sbírat. Jo. Tak i v takovémhle v tom je možno dát tam tu estetickou komponentu. A každý teoretik umění ví,
že podstatou estetického prožívání je jakýsi minimální odstup od toho, co se děje. Nesmí být tak velký ten odstup, aby jsme prostě přestali prožívat a jenom se stali kritiky. Jo. To je konec. Jo. To není vlastní tvorba potom možná. A nesmí být se tak malý, aby jsme prostě nevěděli, co se děje, jo. Aby to s náma mávalo, jo. Takzvaně. To je taky dobrý. Neříkám, že by to nemělo být. Velký vášnivý lásky, velký vášnivý nenávisti, velký vášnivý cesty mají v sobě dlouhý epochy, kdy prostě páč, nevíme, co se děje, jenom to s náma mává, jo. To je krása, ale to buď vrcholí v dokonalosti a o tom již ani slovo, anebo to vrcholí v katastrofě, která se hrozně dlouho musí vysvětlovat, jo. Takže pozor na to, jo. Čili to ano, i to ano si přejte, to první, tu vášeň, extáze, to druhý, tu katastrofu, to přijde vždycky. A potom budete potřebovat odborníky na slovo, nejenom na slovo, nebo na život, jo, kteří vám budou potom vysvětlovat, jak tam najít prostě už v tom prožívání, což je nejlepší, takovou tu rovinu toho mírného odstupu od všeho, co se děje, ale ne tak, abyste se stali jenom přihlížejícími, nýbrž abyste měli víc toho, co prožíváte, jo? Aby to bylo krásnější, dokonalejší, harmoničtější, zdravější. A to je podstatou poznávám tými terapie, a těch mých workshopů, a toho mého koučování, a toho mého uměleckého tvoření dneska. A děkuju vám, že jste to poslouchali. Děkuju vám už i teď, jo, kdy tady je jenom ten potok a já, jo, a ty psi, jo. A ty tři zmrzliny, které jsem zamordoval, jo. A nahrávací stroječek. Že už jste tady jakoby teď, jo. A tím, že jsem na to přišel. Že jsem na to přišel, na ten původní impuls, který jsem měl sám, když jsem byl na kole. Koukal jsem se na ty břízy, jak šuměly větru, teď už je bez větří. A měl jsem ten zášlech, jo, jakože zdvojování světa je dobře i špatně zároveň. A proč? Dobře, dobře i špatně je vlastně... To jsem měl zrušit. Život podporující a život jakoby snižující. V určitý chvíli to je život podporující, když mě to začíná bavit. V určitý chvíli, když už u toho sedím 5-6 hodin a začíná to prostě mě zavalovat a venku je krásně, já tam se dostanu, tak mě to začíná ničit. Jo. A to jsem věděl a že tohle musím na to přijít, a že to je trošku podobný tomu, co prožíváme vůbec, jakože to je hologram. Jo. Že ty velký životní projekty, které děláme v té druhé etapě toho života, teda v té etapě té tvůrčí, jo, kdy máme ty rodiny a zaměstnání a firmy a velký takový jakoby dlouhotrvající projekty, jo. Takže vlastně jsou v jiný formě, ale obsahově podobný tomu, co jsme zažívali v té první epoše toho divokého mládí a dětství. Jo. Já to mám natažení. Jo. To může být pro někoho jiného, to může být 30, 60, 90. Jo. Pro někoho to může být 20, 40, 60. Pro někoho to právě, kdo zná to dlouho věk, jak si umožňující qigong, který vás taky může naučit, jo. Je to na té mojí stránce webový to je. Tak to může být na těch dejme tomu 40, 80, 120, jo, abych zase to nepřeháněl. Jo. Takže já to mám výjimečně posunutý, protože jsem blíženec, jo, že já to musím dát všechno dvakrát. Takže zase, ale přehánět to nebudu, že bych říkal 80, 160, 240, i když ten jeden borec, o který prej ty knihy napsal, jo, v Číně kdysi dávno, ten se dožil 260 let, no ale tady se musíme těm autorům nechat, že to v návalu je prostě zamilovanosti do té své pravdy. Krásná holka tady projela, jenže před ní projel ještě taky docela sympatický kluk. Takže jako jsem omilostněn z naštvanosti. Krátké. Naštvanosti. To už jsem si odvykl. Jako. Co jsem to chtěl říct? Jo, že ty borci, kteří psali tu knihu kdysi dávno, jo, tak samozřejmě byli zamilovaní do toho. A viděli se už, jako jak moudří, on měl 11 žen, prej, jo, ten čínský. A já říkám, lidi, ať už se třeba dožil jenom 150 let, víte, co on dělal?
neměl mobil, neměl smartphone, neměl ten digitální nahrávací, neměl tenisovou raketu, neměl kolo, auto, nic neměl. Měl jenom ty svahy tichých hor, porostlý normálně bylinkama, jo. A tam chodil a šťoural do nich a cvičil čigong, jo, a baštil ty kořínky, jo. Takže není se co divit, že prostě u něho i ten čas probíhal 10x pomaleji než u nás, a proto 10x pomaleji stárly jeho buňky, jo. Takže mě není možný, aby někdo normálně žil v tom moderním způsobu života, že jo, úplně vyšponovaný do termínu a potom si jako na 2 hodiny zatřičil čigong, jo, a dožil se 150 let, jo. To jsou záhady až pro velmi pokročilé zájemce o moje kurzy, jo. Takže, loužím s váma a děkuju vám, že jste byli tady v mých hyperspaceových představách. Uzavíráme to tak, že teda je to holografie, že ta podstata člověka se nemění, že ta podstata člověka se projevuje už od raného dětství do středního věku a tak dále ve stále stejných jakoby kvalitách, které nabývají různých kvantit, jo? Různých kvantit a je tedy i forem provedení. Jo? A důležitou úlohou lékaře a terapeuta je rozpoznat tuto podstatu a přizpůsobit jí tý právě nastávající životní epoše. Jo? Nic není špatně, všechno je tak, jak to musí být. Jo? Jestliže chcete vážně začít na sobě pracovat a vážně a pravidelně na svém těle, na své duši pracovat, jo? Třeba pod mým vedením, jo? Tak to není proto, že jste teď se rozhodli, protože jako sakra je to úplně jako v mínusu, že jste se zničili, ne? V té předcházející epoše máte velkou krizi. Nýbrž, tohle ta touha vždycky ve vás byla. A ta vás dovedla právě i k tomu obrovskému vypětí v té předcházející epoše, kde jste dosáhli úspěchu. Právě proto, že jste takový, jaký jste. A proto i to zhroucení bude jakoby, jo, odpovídat té výšce, do které jste se vypracovali. Jo. Ale je tam velká naděje, téměř jistota toho vzkříšení, toho znovu probuzení, protože ve vás je prostě tato touha pracovat na sobě vážně. Jo. Je potřeba teď přepolovat to, ukázat to, někoho mít u sebe, kdo dokáže do toho vidět, kdo dokáže postrčit, kdo dokáže vám dát takový rámec, ve kterým to prožijete, že to jde jinak a že to je bezva, že to je super, že to je síla. Jako, jo. Jako když já trénuju tenis, jo, třeba, nebo nějaký sport, tak se nikdy nesnažím tam machrovat a ukazovat to tomu člověkovi, jak to má dělat. Jo. Nýbrž říkám, hele, dejme se do toho, dělejme to. Jo. Ať na jakýkoliv úrovni to děláš, je to tvoje. To je, musíš najít svůj styl. No a pozoruju to a tím svým okem vytrénovaný na 10 000 lidech, jo, fyzioterapie, analýza, pohybu a tak dále. Tak zjistím, tady je ten moment, kdy on by mohl to dělat podle svého perfektně. A ten moment zachytím, rozložím, udělám v něj úplně jiný pohyby, ty trénujeme jako separátně a začne se to na sebe nalepovat. Jo? Ty synergie, ty harmonie v těle začnou jako se do toho zamilovávat, že takhle je možný být propojené. Jo? A najednou z toho vznikne jeden perfektní pohyb a ten člověk to prožije a je to v něm. A já říkám, tady a zastavit a znova tenhle ten pohyb. Kdyby to bylo 100 000, tohle to je moudrost té Číny a renesance a vůbec starých dob, že dělat něco dokonalého znova a znova není vůbec špatně. I kdyby to třeba mistr sám měl ještě líp, jo? Nebo třeba, nebo kdyby nám někdo přesvědčil, že kopírujeme nějakého mistra. Tady nejde vůbec o to
Hej, vám řeknu, jsem přesvědčený, že v těch čínských školách toho qigongu a různých metod, wushu, kung fu, oni si stejně závidějí, jako my si závidíme různý naše jiné firmy, jo, a mají tam tradice a lži a mytologie a fabulování jenom proto, aby dokázali, že ta jejich škola je ta správná, že ta jediná, jo. To je nesmysl, protože život pulzuje z každý živoucí buňce, ať už mojí, tvojí, vaší, stromu, psa, čokoliv. Takže tam ty zákony jsou, jo. Zákony, neříkejme zákony, zákony jsou vymyšlený člověkem. A právě za účelem, aby ta skupina, která je vymýšlí, sprdávala a vydělávala na těch, kteří jako je musí poslouchat. Že jo. Říkejme radši nutnosti, jak obhajuje jak Nietzsche, tak Klages. Nutnosti nejsou zákony. Zákony se dají jakoby překroutit nebo jinak vykládat, jo? Nebo zamlčet, nebo apelovat na jejich neznalost. Jo? Zatímco nutnosti není možno překroutit, protože jsou nutně tak, jaký jsou. To znamená, slunce vychází na východě a nedá se to zamlčet. Jo? Potok teče dolů, jo? Se spádem gravitace, nedá se to jako zákonem prohlásit, že to bude obráceně. Jo? Nedá se to překroutit, jo? Vaše srdce potřebuje zatížit sem tam, že jo, na svůj maximální výkon, když ten mladý člověk zdravý, aby bylo v pořádku. Nedá se tvrdit, že to nepotřebuje. A tak dále. To jsou nutnosti fyziologie, látkové výměny, vůbec ekologie v nejvyšším slova smyslu, celý biosféry. Jo. Čili když tyhle ty nutnosti přijmeme, jo, tak se potom nedivíme, jo, že třeba jsme takový, jaký jsme. No, že jsme právě třeba kdysi měli velký sen, všechno bylo super v pubertě, byli jsme nadaný, všechno nám šlo, byli jsme rozjetí a hráli a uměli jsme tohle a tamhle muzicírovali, zamalovaný jsme byli. No a pak jsme se rozdělili do toho, že to uděláme ještě lepší, perfektnější. Najednou jsme se chystili, jsme chycený v nějaký firmě, tve. V nějaký rodině, v nějaký instituci, v nějakém establishmentu a začíná nám to rupat normálně v kříži, začíná nás bolet rameno, začínáme blbě spát, začínáme mít žlučník, a já nevím, co všechno, lidi nás opouštějí a zdá se nám to všechno divný, jo. No, byla to nutnost, protože stejně tak, jak jsme se dostali na to vedoucí pozici, jo, je to výrazem té naší touhy po dokonalosti, máme na to. Teď musíme to přehodit tu vyhybku, jo, a dělat tuhle tu dokonalost, tuhle tu nutnost v něčem jiném. Jo. A právě v tom návratu na vyšší úrovni, jo, protože jsme zestárli, jo, do nějakého tvůrčího, krásného života, který nás nebude naplňovat novou formou štěstí. Jo, aby to nebylo pořád. Musíte být opravdu v té epoše toho zlomu, jo, protože předstírat si to je zase blbost. Jo. To potom jako, že teďkon je to módní, teďkon budu dělat qigong, jo, nebo teďkon je to módní, teďkon budu na sobě vážně pracovat třeba v oblasti změny hodnot. Jo. A nesmysl, pokud to není nutný, protože to k ničemu nepovede. No, bude to hra. Prosím, kdo je upřímný a řekne, já prostě mám radost z toho, když jsem s lidma, co něco vážně dělají. A já to dělat nebudu, jo. Já prostě, mě to jenom baví jako čmuchonout si k tomu, protože to je bezvávní, jsou jako řádně ujetí a je tam intenzivní atmosféra a já prostě to posluhuji jako třeba, jo, jsem třeba umělec nebo něco, nebo prostě jako, jo, mám to rád, ale nebudu na sebe. To je taky dobrá perspektiva, ale potřebuje jako na určitý rovině se o tom se o tom dorozumět, jo, a vědět, že jste třeba rozený umělec, jo, a že prostě jste filozof, umělec, který prostě jako jeho jedinou náplní je sledovat pasivně takový existenciální stavy, jo, lidí. Zatímco u mě to je trošku jinak, já jsem terapeut, jo, já jsem terapeut, který musel z nutnosti mnohokrát sbírat sebe z těch rozpadů a proto jsem to všechno taky samozřejmě studoval, ty různé medicíny, fyziologie, psychologie
a nakonec jsem zůstal u té filozofie, protože filozofie samozřejmě odpovídá na tu zásadní otázku, co je člověk, jo? Nebo jak to v něm vlastně je skloubený dohromady, všechny ty jeho schopnosti, jo? Duše, tělo, rozum a tak dále, protože psychologie většinou jede v nějakém modelu, který je zrovna in, jak se říká, který zrovna se dá jako naúčtovat, nebo který zrovna vede úspěchu na té univerzitě nebo v té instituci, jo? A neptá se už zásadně, co to je za člověka, který ho mám před sebou, jo, tady, jo. Tam se vyplňují prostě rutiny, jo. Takže vidíte to, že jsem vám chtěl poděkovat a musel jsem tak trochu vás načrtnout, ty moje posluchače, kteří po poslechu těchto přednášek mají opravdu chuť, cítí impuls i nutnost se mnou sejít a prohlídnout si ty moje stránky a začít jako nějaký takový coaching. Jo. Ať už to je třeba jenom v oblasti jazykové výuky, nebo dovolená, nebo tenis, já nevím co. Je to na všech rovinách, jo. Je to na všech rovinách, pokud jste v pohodě a chcete jako třeba jenom čerpat sílu a rafinesu v tom, co už vlastně perfektně umíte a jde vám o to dát do toho už jenom třeba tu estetickou komponentu, tak to je taky možný, že? To je taky možný samozřejmě. Já nechci jenom pracovat s lidma na hraně, jo, který prostě potřebují v tom burnout, v tom vyhoření vážně pomoci. Samozřejmě jsem rád taky pracuju s mladistvýma a s dětma, který přicházejí do věku, kdy už je možné něco začít dělat, a kolem těch 10-11 let, jo, 12, kdy prostě, nebo to je individuální, že? Kdy se ty jejich vlohy tělesný začínají projevovat, i ty duševní, a tam je to potřeba harmonizovat a dávat dobrý příklad. To bych jsem na to velmi dobrý, protože ty děti mě berou jako jednoho z nich, jo? Stejně jako ty kucí, dneska tady, kde spolu bydlí, mě taky takhle berou. Jo? Takže je to tak, cítím, že je nutno skončit, nebo mě už nic nenapadne. Doposavat mě to napadalo jedno za druhým tak rychle, že jsem to nebyl schopen vyjádřit. Byl schopen vyjádřit, právě, že jsem akorát to byl schopen vyjádřit. A dokonce jsem to vždycky i uzavřel v takových cyklech, že to má hlavu a patu a končím to tady s tím zdvojování světa ve vyšším věku pro umělce, druhého člověka, je vlastně pokračováním tím možnosti estetického zjemňování, prožívání. Strašný, že jo? Se v tom Česku nadává na ten styl zjemňování, prožívání. Naučení zjemňování, prožívání. Strašná čeština. Ne. To je schopnosti hluboce prožívat, tak je to lepší řečeno. Je to stejné a je v obou dvou je nebezpečí toho, že se to přežene a v obojím je síla té správné dávky. Jo. Tak ahoj zatím, čau.